Většina z nás si pod pojmem ladičky představí pomůcku k lazení hudebních nástrojů. Věděli jste ale, že se dají použít i k terapii? A právě o ladičkách a terapii zvukem nám dnes víc poví náš host, celostní terapeut Richard Frouse. Richarde, co jsou to vlastně ladičky? Terapeutické ladičky jsou takovéhle kovové vidlice, které úderem o vhodný podklad rozezvučíme na frekvenci, na kterou jsou vyladěné. A následně s takto získanou frekvencí potom ovlivňujeme místa zdravotních potíží až na buněčnou úroveň. Co všechno ten terapeut potřebuje? Vlastně mu stačí pár věcí. Samotný generátor zvuku, v našem případě je to právě terapeutická ladička, potom potřebuje ticho, aby se nesčítaly zvuky i okolní a nevznikala jiná frekvence, a potom potřebuje tu hlubokou znalost těch frekvencí a jejich vzájemných kombinací. A já koukám, že tady máte spoustu druhů nebo více druhů těch ladiček. Jaký je mezi nimi rozdíl? V základu používáme takzvané se závažím, u těch využíváme především vlivu vibrace a používají se kontaktně, a potom máme ladičky bez závaží, u těch využíváme především vlivu zvuku a ty se používají bezkontaktně. No a kde všude se třeba ty ladičky používají? No, když pomineme, že se používají jako diagnostický nástroj v lékařství, pak se u nás jako terapeutický nástroj využívají ve fyzioterapii třeba k zániku bolestím, kloubních blokád, svalových spazmů a tak dále. V ergoterapii a v psychoterapii pro ovlivnění psychických stavů, ve speciální pedagogice pro děti nebo osoby s poruchou autistického spektra vytváří i nadstandardní masáž pro maséra, protože jejich frekvence, které hluboko a vibrace, které hluboko pronikají útrobami, sahají až do míst, kam se ruce terapeuta nedostanou, a častokrát se už nám dneska stává, že je používáme i u terapie domácích mazlíčků a dokonce se dají použít i v botanice. Jo. Tak já se musím přiznat, já jsem teda spíš hudebnice, takže ten pojem ladičky znám spíš jako právě pomůcku pro lazení těch hudebních nástrojů. Proto mi vyvstává otázka, je to něco, čím se lidi zabývají třeba v posledním, nevím, desetiletí, nebo je to naopak něco, co je tady s námi už delší dobu? Jaká je historie těch ladiček? Řekl bych, že poslední dobou je ten zájem čím dál tím větší, protože lidi vlastně poznávají, že i toto je cesta, jak dosáhnout určitého zdraví nebo určité kvality, ale ve skutečnosti to není nic novodobého, právě naopak. Je to jeden z nejstarších terapeutických nástrojů. Uvědomme si, že žádná náboženství v historii se neobešla bez vlivu zvuku, a právě proto, že znali ohromnou manifestující moc vibrací, tak se tato věda v podstatě přenášela tajně a pouze zasvěcencům. A proto možná ta současná neznalost. Ale první zmínky jsou ve skutečnosti patrné už na hieroglyfech starověkého Egypta, kde poměrem zlatého řezu 2:3 mezi mužskou a ženskou energií, kterou v sobě nosí každý z nás, je vyjádřeno vlastně plné zdraví člověka. A teprve, když se tenhle poměr změní, dochází k energetickým nerovnováhám a ty se následně projeví na fyzické úrovni jako nemoc. Je třeba místo teďko, kde lidi, kteří o tomhle slyší poprvé, můžou ladičky vyzkoušet a ten vliv těch frekvencí? Určitě v rámci Noci vědců pod Fakultou aplikovaných věd si i letos mohou návštěvníci přijít vyzkoušet vliv terapeutických ladiček právě na mozkové vlny, zobrazované na monitoru v našem případě, a díky tomu si mohou odnést téměř hmatatelný důkaz o funkčnosti těchto nástrojů. Tak určitě neváhejte, přijďte se podívat na Noc vědců, kde se o ladičkách a terapii zvukem dozvíte mnohem víc a kde si je hlavně budete moct vyzkoušet na vlastní kůži.